Krásný den, vítejte u dnešního videa a já jsem si říkala, že jsme dlouho neměli beautovinky a jelikož se mi tady nahromadilo spousta nových produktů, PR balíčků, tak jsem si říkala, že se na to dneska podíváme. Já jsem tady hodila jenom kameru před okno, soused od naproti tam prostě řeže a už asi hodinu jako něco. Tak já jsem říkala, utemovala jsem okna, doufám, že to nebude slyšet. Takže přátelé, pohodlně se usaďte, dejte si kávičku a pojďte se se mnou ponořit do světa kosmetiky a do světa kosmetických novinek. Já bych asi začala kosmetikou dekorativní. Co určitě prolítlo internetem, tak je tahle ta nová řasenka od Maybelline, The Falsies Surreal. Takhle vypadá PR balení. Hlavně když to otevřete, tak ono to uvnitř svítí. Doufám, že to teďko vidíte. A řasenka tady vypadá takto. Má fialovej obal a takovej lesklej proužek tady vepředu. Vrtáček u řasenky je takhle klasický. Tohle je řasenka, která podle mýho názoru dělá takovej spíše jako přirozenější efekt. Co rozhodně oceňuju, tak absolutně vůbec neslepuje. Já jsem si ji teda dávala i dneska, i když samozřejmě nalepovala jsem si i řasy, takže to asi nevidíte zase tak dobře. Každopádně tutoriál na tohleto líčení je na Instagram. No a tato řasenka mi připadá vhodná pro vlastně všechny typy řas, protože se mi nezdá, že by dělala nějaký úplně jako specifický efekt. Potom mi přišel balíček od Too Faced, ze kterého jsem měla strašnou radost, protože já Too Faced naprosto miluju. A v tomto balíčku byla nová paletka. To je tedy paletka, která je inspirovaná jezerem Como. Ten obal je moc hezký, papírový, vypadá takto a tady jsou tedy na druhé straně vyobrazený ty stíny. Když vyndáte paletku, tak je takhle kovová, zase vám ji ukážu z obou stran. A tohle jsou odstíny, které v ní můžete najít. Já jsem dneska s touhle paletkou nalíčená a ačkoliv se mi zdála na první pohled hodně barevná a říkala jsem si, že ji asi nevyužiju tolik, tak ale to líčení s ní, když se takhle podíváte, tak mi připadá docela krásně nositelný. Takže rozhodně se mi moc líbí, já jsem si dala tyhle ty rose gold, růžovou, tuhle modrou, tuhle. A fakt jako ta modrá spodní linka tomu teplejšímu víčku dodává takovou jakoby rovnováhu a myslím si, že to vypadá na léto právě moc hezky. A celkem to evokuje právě nějaký aperol, ta modrá, nějaký jezero, tak je to takový tematický. S paletkou se mi pracovalo skvěle a myslím si, že se na ní můžete úplně s klidem podívat. Další PR balíček, který mi dorazil, tak ten byl od Benefitu. A to mi přišlo tohleto pivo s plameňákem do bazénu. Je to rozkošní. Akorát, že pivo, já jsem tam teda nechala tu plechovku, mi vypil Míra samozřejmě, ještě ke všemu se ho nevychladil. No, ale to nevadí, já tady mám aspoň tuhletu taštičku. A v taštičce máme nový produkt a to jsou tyhle ty dua. Benefit má hulala ikonický bronzer, který to všechno odstartoval, si bere naše tvářenky. Tyto paletky s vámi mohou procestovat celý svět, protože uvnitř se skrývá mini hula, wonderful tvářenky nebo rozjasňovače. Můžete je na svých tvářích různě kombinovat. Takže je tady 6 tedy těch variant a já jsem dostala v PR balíčku Hula Beach Vacay Bronzer and Blush Duo. V tomhle duo je teda Hula Bronzer a je tady šelí tvářenka. Vypadá to takhle, je to takový opravdu jako malinký, skladný, tenoučký a samozřejmě hulu a šelí 100% znáte. A upřímně si myslím, že tohle bude slušet úplně všem. Zase já to mám dneska na tvářích a myslím si, že k tomuhle looku se to hodí úplně fantasticky. Jdeme na další balíček a to je balíček NYXu. A já to teda vezmu asi úplně rychle, protože si myslím, že většinu produktů už jste viděli, ale co má NYX novýho, tak to je The Brow Glue, ale je to Brow Glue v těchto tónovaných variantách. Já mám dneska na sobě tuhletu středně hnědou a je to tedy fixační takový jakoby lepidlo nebo gel na obočí. Já musím říct jednu věc, já mám Brow Glue velmi ráda od NYXu, používám ho už od loňska. A tahle ta zabarvená varianta si myslím, že je naprosto skvělá věc. Zase produkt, který už znáte, takže nebudu rozebírat. Je to vlastně takovej gel na obočí, který zahušťuje a dělá to obočí objemnější.
Potom tady byla spousta tužek na obočí, oni mají teda Fill and Fluff, to je tuška, která má takový ten jakoby silnější kartáček, silnější tuhu. Potom samozřejmě mají tuhletu Micro Brow Pencil, ta vypadá takto. Potom mají tohleto pero Lift and Snatch. Potom mi v balíčku přišly tyhlety Fat Oily Narty. Dorazilo mi dokonce několik odstínů. Já mám dneska na sobě tuhletu 002 Mist Call. Tohle je takovej velmi hutnej olejček Narty. Příjemný a výborně drží. Já musím říct, že tyhle ty fat oily mám hodně ráda. Takže děkuju moc NYXu za zásobu obočí artů. Jdeme na další dekorativku a ta je od MACu. Od MACu mi dorazil Hyper Real Fresh Canvas Cleansing Oil, čili tady čistící olejček, který vypadá takto ta flaštička a je k tomu i tohleto. No a potom mi přišel celý takovejhle balíček a píšou: Milá Petro, posílám vám nové paletky, zatím MAC Kristý. Takže Kristý, moc děkuju, takhle to vypadá ta krabička a my se samozřejmě koukneme dovnitř, co tam je a já si to s váma proberu. Takže je tady MAC Pro Longwear Paint Pot a to je tady krémový oční stín, MAC Stack Řasenka, zbožňuju. Tohle to je tady voděodolná verze, která 100% se bude hodit na léto. Ale já teda musím říct, že tuhle tu řasenku mám strašně moc ráda. Ona má totiž naprosto skvělej kartáček a opravdu krásně zahušťuje a prodlužuje. Tahle ta řasenka dělá hodně výrazný efekt. Tak první paletka vypadá takto od MACu. Connect in Color a je to tady paleta očních stínů. Tahle ta paletka má tady takovýhle design a když se do ní podíváme dovnitř, tak ty oční stíny jsou převážně takhle neutrální. Přiznám se vám, že takovýhle spektrum já mám úplně nejradši. Je tam tedy 12 odstínů a vypadají fakt nádherně, takže pokud byste chtěli nějaký líčení s touto paletkou, dejte mi určitě vědět. No a potom tady mám dvě takhle menší. Jedna je podle mě v teplejších tónech, možná tam bude i nějaká zelená. Toto je odstín Bronze Influence. Jsou tam tedy bronzový tóny, tmavě zelená, taková nazlátlá. Zase moc krásná paletka, kterou ráda vyzkouším. Potom tady máme ještě Encrypted Kryptonite, což je takový docela zvláštní název. Každopádně tohle jsou tóny naopak smoky a velmi bych řekla studený, protože máme tady šedou, takovou narůžovělou, hnědošedou. Tohle jsou odstíny, které já miluju a s touhletou paletkou si chci určitě udělat nějaký kouřovky. Teď tady mám takhle něco většího a to je PR balíček od Bourjois a právě o tenhle balíček vy jste i měli možnost soutěžit u mě na Instagramu, takže já vím, že tady je ještě dost z vás, kteří mě na Instagramu nesledujou. Určitě to udělejte, protože můžete vyhrát třeba tohle. A navíc tam dávám i takový věci třeba z běžného života a tak. Tady je celý spektrum inovovaných make-upů, který teďko mají veganský složení a je to tedy Bourjois Healthy Mix. 85% ingrediencí je přírodních, C-čko, B5, E-čko, kyselina hyaluronová. Tohle je make-up, které já naprosto zbožňuju. Dala jsem si dneska odstín tenhle ten teplej 51V a je to z toho důvodu, že už jsem chytla nějakou barvičku, což jako nevím zase, jestli na tom videu je vidět. Každopádně myslím si, že ten odstín teďko mi sednul a je to velmi lehonkej make-up, který má takový střední krytí, krásně rozjasní, hydratuje, drží během celého dne, já ho používám právě i s korektorem z téhle řady a i s pudrem a myslím si, že vypadá opravdu krásně, jak vidíte. Takže rozhodně na léto tohle je něco, co bych doporučila. Máme tady další balíček a ten se týká nechtu. Essie Laky na nechty já zbožňuju. Teď mám taky Blooming Friendship, tenhle modrý. A já tady mám právě několik pomocníků, co se nechtu týká. Jednak je to tedy Stay Longer Top Coat a potom tady máme Hard to Resist Base Coat. Používám je neskutečně ráda, tyhle ty podlaky, nadlaky, ale právě i ty barevné laky. A tohle to je ale hezký, tady je taková jako klíčenka a tohle je právě olejíček na nechtový kůžičky. Mám tady dva balíčky od Douglas, takže zase moc děkuju. Tady máme novou značku pečující kosmetiky 123 Get That Glow Girl. Tiskovku tady k tomu máme, takže to vypadá takto ta novinka.
A máme tady Clarifying Face Gel. Tenhle gel čistí a zároveň hydratuje pokožku. Potom tady máme Take It Off Caring Eye Makeup Remover. Takže takto vypadá tady ten odličováč. A zdá se, že je dvoufázový, takže by to mělo brát právě tedy i třeba voděodolnou řasenku. Máme tady hyaluronový roll-on na oči, tak to je teda moc pěkný. To si myslím, že by se dalo dát klidně i během dne, když třeba budete u vody, nebudete mít make-up, to vypadá fakt krásně. A potom tady máme AHA PH Clarifying Facial Mask Hello Baby Soft Skin. AHA PH kyselinky přeci jenom mohou lehce dráždit pleť. Pojďme na druhý balíček, který vám chci taky představit, a tam mi přišla jednak nová řasenka Fake It Baby. Já mám takový dojem, že tuhle řasenku jsem vám už ukazovala v nějakém líčení. Tahle řasenka byla fakt skvělá. Dělala nádherný efekt, opravdu hodně zahušťuje, hodně prodlužuje. Ten kartáček je takovej klasický, celkem dost opravdu obalí, a já teda musím říct jednu věc, Douglas má výborný řasenky. I ta Oh Yes Lashes je skvělá, i tahleta. Takže z toho jsem byla nadšená. A potom tady máme 3 lip kity od Kylie, na který já jsem se teda strašně těšila, když jsem je viděla na Instagramu. Nejvíc asi mě zaujal tento, a to je Douglas K. Matte, a je to tedy lipky, který je speciálně vytvořený pro parfumery Douglas. Je to takový nádherný shadow fialový odstín až a vypadá naprosto božsky. Takže tuhletu tekutou rtěnku se spolu rozhodně musíme vyzkoušet. No a potom tady mám růžovej Kylie, a to je barva, kterou já jsem taky chtěla už strašně dlouho zkusit. Mary Jo K, a toto je odstín můj oblíbený, který já nosím už roky, a je to takováhle nádherná červená. Tady máme totiž i nové vůně. A já musím říct jednu věc, tyhle vůně jsem vám ukazovala právě už na stories a nesmírně mě zaujaly. Jsou velmi zajímavý, jsou takový jako, já bych řekla, nišový, že nemají moc složek. A voní naprosto úžasně. Takže já tady mám Follow Your Dreams, potom mají Celebrate Life, to je Apricot a Tonka Bean. Potom mají tuto, to je Walk in the Sun, ježiš, tato je nádherná. Orange Flower, potom tady je tahle, Beautiful Stories, Live the Moment, Bergamot a Patchouli, a tahle ta je taky nádherná. Mně se hodně líbí i ty minimalistické flakonky, takže pokud scháníte něco takového fakt minimalistického, nišového, koukněte na to. Navíc tyhle ty vůně vydrží strašně dlouho vonět. Opravdu extrémně dlouho drží, aspoň tedy na mojí kůži. Pojďme na další novinkovou řasenku, a to je právě Max Factor 2 v 1 Masterpiece Lash Wow Mascara. Takhle to vypadá ten PR balíček, fakt je to pěkný. Vy jste viděli tuhletu řasenku u mě už na Instagramu, jak ve stories, tak na feedu. Chci vám ukázat ten kartáček, který má 2 polohy. Buď to tuhletu nataženou, anebo se ten kartáček dá takhle smrsknout. Tohle je řasenka, která opravdu extrémně zahustí i prodlouží, dobře drží, a za mě tohle se fakt povedlo. Samozřejmě Max Factor není jediná firma, která má tento kartáček, můžeme to vidět například u Bourjois nebo Flormaru. Potom tady mám takovouhle taštičku od Dermacolu, ale to proberu velmi rychle, protože novou limitku Dermacol už jste viděli, nová růžová limitovaná edice, když tak dolů dám odkaz na video, kde ji celou představuju. Musím říct, že ty laky na nechty jsem si tady hodně oblíbila, protože ty barvy jsou nádherný. Olejčky jsou tam 3 v těchto barvách a všechny vypadají nádherně, takovej mléčnej, růžovej a do červena. Já vám ukážu takhle i ten rozjasňovač, který je vlastně spojený s takovým bronzujícím rozjasňujícím pudrem. A když to smícháte, tak to vytvoří fakt hezký efekt. No a potom jsou tam takovýhle rtěnky tenký, tam jsou tedy 4 odstíny těchto rtěneček, které jsou velmi takový jako matný a dlouhodržící. Ještě jsem vlastně zapomněla, že tam je řasenka. Musím říct, že tahle ta Imperial Rose Volume Mascara mě úplně jako nenadchla. Myslím si, že Dermacol má lepší novinku, a to je tahle Collagen Super Volume and Curl. Jednak tahle ta řasenka má fakt hezký obal a potom má velmi dobrý kartáček. Ten kartáček je zahnutý a krásně natočí řasy. Další novinkou, kterou já tady ještě vidím, tak je tedy Eyebrow Lifting, Eyebrow Fixing Mascara, a to je tedy řasenka na obočí. A musím říct, že tohle se Dermacolu povedlo, protože ten kartáček je velmi detailní, maličkej a opravdu hezky obočí fixuje, mají 3 odstíny. Potom tady mám tenhle pytlíček, a v tom pytlíčku jsou
všechny odstíny nových Hyaluron Hysteria. Já jsem vám právě tyhle tekutý matný rtěnky ukazovala už na Instagramu a musím říct, že mají fakt nádherný nositelný odstíny. Ještě mi tam přišly takhle BB creamy na léto SPF 30 Hyaluronic Filling BB Cream. To musím říct, že je docela zajímavý claim, takže se na to těším. Ta 30 zároveň mi přijde taky dobrý ochranný faktor. Ale mám tady odstíny Sand a Bronze. Nejsem si jistá, jestli do té míry se teda opálím, ale samozřejmě uvidíme. No a když jsme u toho léta, tak jsem ještě měla v taštičce 20 Medium SPF, tenhle opalovák. A je to voděodolné mléko pro zintenzivnění a prodloužení opálení, což mi jako přijde super. Má to ten booster, urychlovač opálení, tak na to se hodně těším a fakt děkuju. No a potom tam je ještě Golden Skin After Sun, tělové máslo z glitry, a to je tedy s pantenolem, aloe vera, karotenovým olejem a shea butter. No tak přátelé, já si myslím, že na tohleto se musíme podívat. Hezky to voní a vypadá to fakt krásně, že by to mohlo zvýrazňovat opálení. Takže za tyhle ty věci na opalování moc děkuju a těším se na ně. Pak jsem tady měla Aroma Rituals Calming Shower Gel, mandlová makronka. Já miluju tuhleto řadu Aroma Rituals právě od Dermacolu. Ježiš, tohle je hezký. Tak ale to je krásný, na to se koukněte, to nádherně voní. No a poslední věc, kterou tady mám, tak jsou tyhle ty Hair Ritual šampon a kondicionér, to je novinková řada od Dermacolu na vlasy právě, takže já se moc těším, až to vyzkouším. Já bych navázala s péčí o pleť, protože mám tady dvě novinky z dílny Lancome, který už jsem vyzkoušela a který jsem se opravdu zamilovala. Jednak teda Renergy Triple Serum je sérum, který já znám, dlouhodobě používám, je fakt skvělý, je takový jako velmi hydratační, perfektní na pleť, která už je suší, starší a opravdu výborně hydratuje, protože obsahuje kyselinu hyaluronovou, kyselinu ferulovou, niacinamid. Za mě tohleto sérum je naprosto fantastický a oni k tomu mají i Renergy nový peptidový krém, HPN 300 Peptide Cream a musím říct, že ten krém je úplně fantastický. On je opravdu velmi takovej hutnej a výživnej, zvláště pro pleť, která už je suší, starší. Já si ten krém teda hodně šetřím, právě pro případy, kdy mám tu pleť takovou fakt hodně jako suchou a dávám to jako péči na noc. Protože tohle duo je takový hutnější a opravdu hodně výživný. Mám tady taky taštičku od Eisenberg Paris, takže moc děkuju. A nebudu to úplně rozbalovat, co mi přišlo, ale přišlo mi tady sérum na tělo, potom tady máme sérum liftingový a dva takovýhle obrovský krémy, to je na krk a na prsa, na dekolt. A tohle je Body Lifting Treatment, krém na tělo, který by měl být takový jako liftingovej a omlazující. Takže nejenom samozřejmě obličej, dekolt, prsa, ale i tělo si zaslouží naší péči. Další věc, kterou tady mám, tak to je tedy L'Oréal novinka a je to sérum s vitamínem C. 12% čistého vitamínu C, sérum proti prvním známkám stárnutí. Přátelé, to už asi pro mě nebude, já bych potřebovala asi nějaký silnější proti známkám stárnutí. Samozřejmě dělá si trošku srandu. Ale takhle to vypadá ten PR balíček a to sérum vypadá super. Dvakrát jasnější pleť, dvakrát méně viditelné pory už za 8 týdnů. Je tam C-čko, E-čko a kyselina salicylová. Takže opět, pokud budete používat vysoký SPF. Mě to docela hodně láká, takže já asi vyzkouším, protože oni k tomu mají, to si ještě možná pořídím taky. 50 na obličej krém s C-čkem, ten jsem ještě právě taky neměla možnost vyzkoušet. Co tady máme od Sephory? Přišlo mi tohle, to je Colorful Skincare Shots a je to takovýhle krásný balíček, kde jsou vlastně popsaný i jako ty masky, které jsou uvnitř. Jo? Tady máme třeba jetlag a když si dáte jetlag, to bych potřebovala, teďko možná, když jsem byla v Řecku, tak vytáhnete masku, jo, tuhletu. Potom tady máme třeba Night Out, takže vytahujeme Nourishing a Soothing masku. Úplně jako krásný a skvělý balíček, Time to Shine, hydratační, rozjasňující takováhle maska. Mají novej takovejhle box, Define Your Hair Routine, jsou tady produkty
na vlasy. Já si myslím, že vám to i nechám do soutěže nějaký, protože fakt to nejsem schopná všechno využít a rozdělat. Další balíček ze Sephory a to je tedy Summer Body. Koukneme se spolu, co v tom je. Já si myslím, že jo. Ježíš, tak to vypadá krásně uvnitř, takže zase opět moc děkuju, koukněte na to. No a ukážu vám teda, co tam je. Jedna, která Fenty Thick and Smooth Rich Peptide Eye Cream. Vypadá to fakt krásně, je to krém, který je takovej hutnější zase, ale mě se čoveče drolil. Já si myslím, že to je tím, že se mi to prostě nějak nevsáklo, nebo nevím. Potom je tady Body Butter, All Day Body Hydrator, Shea Butter, 93% přírodních ingrediencí. To vypadá krásně, takováhle rukavička exfoliační. Self Tanning Drops, kyselina hyaluronová. To je teda hezký, to přidáte určitě do nějakého krému, do péče, anebo to můžete dát asi i samostatně. Tohle já teda 100% vyzkouším na obličej, ještě si radši, ale proč tu návod? Poslední věc, Argan Black Soap Shower Gel. Já se z toho normálně nevyhrabu, já toho tady mám strašně moc, mám tady ještě jeden balíček ze Sephory, který vám takhle ukážu, jenom do něj nakoukneme. Jednak Shiseido Lift and Firm Brightening Enrich Cream. To vypadá strašně moc krásně. Shiseido, myslím si, že japonská značka. Velmi drahá, velmi účinná, takže ráda vyzkouším. Potom tady máme Clinique Smart Clinical Repair, zase na vrásky krém, tohle to je jejich novinka. Oni mi poslali i takovou tu rich verzi, tu já mám taky tady, takže opět ráda zkusím. Dále tady vidím Estée Lauder Advanced Night Repair, to bude pravděpodobně to jejich ikonický sérum. Z toho já mám teda velkou radost, protože ještě jsem neměla možnost ho vyzkoušet, ale těším se na něj teda hodně, protože je velmi chválený. Skin Hero Peeling Herborian a potom je tady Clarins Double Serum, zase velmi zajímavý sérum. Herborian Bare Skin balíček, taky si myslím, že to přišlo ze Sephory. To vypadá takhle krásně, Skin Peeling Hero. Já to nebudu asi celý zase rozdělávat, jenom vám to takhle ukážu, ale moc děkuju. Tak jdeme na další věci, mám tady něco od Garnieru, L'Orealu, od L'Orealu mi přišel tento balíček. To snad bylo ještě dokonce k MDŽ, jo. Takže takto to vypadá. A je to teda ta jejich rozjasňující řada. Glycolic Bright. Je tady takovejhle cleanser. Potom tady máme sérum s kyselinou glykolovou. Denní krém s SPF 17. A noční krém. Nádherný jsou i ty obaly. Takový růžový, iridescentní. Balíček Garnier. A tady máme micelární vody a odličování. Oni jich mají spoustu druhů. Já, kterou miluju nejvíc, tak je asi tahletá s tím olejem. Protože ta úplně fantasticky odličuje i voděodolný make-up a hlavně nevysušuje. Výborná je právě i tahle ta růžová, ta je na citlivou pleť, tu používám taky moc ráda. Potom tady máme tuhle zelenou pro všechny typy pleti a ta je z aloe vera. No a potom pro smíšenou a citlivou pleť a ta by měla čistit a zmatňovat. No a potom jsou tady tyhle ty znovu použitelný odličovací tamponky. Já jsem je ještě nevyzkoušela, ale chystám se na to, že to zkusím, protože jsou neskutečně příjemný a měkoučký takový. Potom mi přišel balíček Nuance s novou řadou Biokomplex a tady mi přišel tady noční krém, denní krém. To jsem vám taky ukazovala už na stories, tady se můžete podívat, jak to vypadá. Luxusní skleněný balení, nádherný. Dále v téhle řadě oční krém a máme tady i sérum. Tahle ta řada mi přišla s takovou velkou kytkou, myslím Monstera, že se jmenuje. Ale vy jste mi psali, že to je jedovatý nebo toxický pro kočky, takže já jsem to dala tchyni, což zní teda opravdu blbě, když jsem teďko právě řekla, že to je jedovatý, ale prostě bála jsem se, aby se něco nestalo Bekince. Další balíček, takováhle krásná plážová taška. A ta byla od Garnier. A tady mi přišla nová řada šampon, kondicionér a maska, hair food a je to, já bych řekla, skoro příchuť, protože ono to tak krásně voní, že by to člověk sněd. Já jsem tuhle tu řadu ještě neskoušela. Já prostě používám ten Elsev nejvíc, takže ještě jsem se k tomu neodhodlala, ale obsahuje to teda 97%
přírodních ingrediencí tahle ta maska a dá se použít určitě i zase na různý způsoby. Tohle voní naprosto fantasticky. Je škoda, že ta kamera nedokáže přenášet vůně. A co k tomu přišlo ještě? Nafukovadlo ve tvaru ananasu. To tady nebudu rozdělávat, takže moc krásný balíček a moc děkuju Garnieru. Já Garnier mám strašně ráda, hlavně teda právě ty pleťové masky, ale to už víte, že já prostě bych si mohla koupit za ty peníze, které jsem za ně utratila, auto. Naprosto jednoznačně. To bylo taky moc milý. Přišel mi balíček od Indulony. Já jsem totiž dostala od kamarádky doporučení, že používá tělový mlíko od Indulony a že s tím je jako moc spokojená, takže jsem se ho koupila. Bylo fajn, ukazovala jsem vám to právě, myslím si, že v topkách a stopkách a určitě i na stories. No a v Induloně se toho všimli a poslali mi prostě celý balík produktů. Takže já strašně moc děkuju, zase samozřejmě se s vámi podělím. Máme tady sklidňující tělový mlíko s Ečkem a s aloe vera. Tohle je tělový mlíko zase s Ečkem a vzácnými oleji. Oni mají i takovýhle krásný tekutý mejdla, takže to já taky velmi ráda vyzkouším. Jsou i na senzitivní pokožku. Co my se taky velmi často kupujeme, tak je tohleto balení na doplnění právě tady toho tekutýho mýdla. No a potom tady mám spoustu i krémů na ruce. Heřmánkovej, olivovej, sos záchrana. Tohle bude asi hodně vyživující a hodně hutný a vypadá to fakt moc pěkně. Ostatně, kdo by neznal Indulonu, že jo? To je prostě taková klasika, takže tady máme i originál Indulonu. Podívejte se, jaký teďko mají hezký obal, líbí se mi to moc. No a ještě tady je s ureou a potom měsíčková. Tu měsíčkovou já mám teda taky hodně ráda. Úplně poslední věc, kterou vám tady dneska ukážu, kdybyste viděli, jaký tady mám bordel v tom obejváku, no úplně příšerný. Je několik balíčků od Pixi, takže Pixi má novinku. A to jsou tyhle ty masky pod oči. Podle mýho názoru jsou to úplně nejlepší high-end masky pod oči. Jsou to takový ty nálepky nebo polštářky. Oni mají právě nový druh, který se jmenuje Nutrify, tady ten růžovej. Opravdu jsou naprosto fantastický, já se je nechávám v lednici. 100% na ně jukněte, já jsem vám to doporučovala na stories už i a psali jste mi, že jsou skvělé. Potom mají nově Bronze and Beam Boost, jsou to krémový on the glow bronzery, to znamená rozjasňující bronzery, vypadá to nádherně. Já mám ráda právě i tyhle ty jejich tvářenky. Teďko právě tyhle ty tvářenky a bronzery jsou takový, já bych řekla, dost moderní a tohle vypadá taky nádherně. Takže mají dva takovýhle odstíny, můžete to použít jako rozjasňovač, jako rozjasňující bronzer, tvářenku. Kdybyste si mysleli, že je to všechno, tak není. Máme tady ještě balíček In Shower Steam Facial, to vypadá takto. Je to s peptidy a s kolagenem, čistící maska. A vypadá to teda nádherně. Infused with vegan acai collagen, sage, peptides and lavender. Oni mají fakt nádherně teda udělaný ty balíčky PR. To je překrásný. No a to největší nakonec. Já se bojím, že se mi to ani nevejde do záběru, protože koukejte. Ale to snad vám opravdu ani nejsem schopná ukázat. Takže takhle to vypadá uvnitř. Jsou tam 4 nádherné paletky. Tohle ta paletka na oči a ta je ve spolupráci s Tinou Young, nevím, asi nějaká influencerka. Tohle je paletka ve spolupráci s Makeup by Denise a to je tedy rozjasňující paletka. Je a tuhletu youtuberku nebo influencerku znám, ta je taky jedna z OG a to je teda Promise. Nevím, jestli znáte, asi jo, dřív byla hodně populární a tohle je tedy paletka na konturování a bronzování. A potom je tady paletka ještě rtěnek a ta je ve spolupráci s Louis Rowe. Já se přiznám, že tyhle ty paletky rtěnek nemám moc ráda, ale zase na míchání odstínů a pro vizážisty si myslím, že to je skvělý. No a přátelé, to je teda ode mě pro dnešek úplně všechno. Bude to asi dlouhý video, nebo bylo respektive. Doufám, že se vám nějaký ty novinky líbily. Kdybyste viděli, jak to tady vypadá, já vám to asi ukážu na stories. Takže už to tam tady bylo na tom stories, ale masakr, tohle budu uklízet asi 2 hodiny. Děkuju za zhlédnutí, za všechny lajky, komentáře a tak dále a mějte se do příště krásně, užívejte hezký počasí. Ahoj!